Tak na Čarodějnice jsme se těšili už celý dva roky, kdy jsme je nemohli pálit. Takže přípravu jsme zahájili minulý týden, v pondělí, kdy kluci nakáceli dříví, navozili a sešlo se nás asi 6. Je nás čím dál míň, ale zatím to všechno dáváme. A hranici jsme stavěli čtvrtek, pátek, plus nějaké menší takové pozemní úpravy a schrabávání listí, navožení materiálu nějakého a občerstvení samozřejmě. Příprava probíhala tak, že jsme se museli sejít hlavně, nebylo nás mnoho. Díky krnapu máme pěkný dřevo, si myslím, že to hoří docela dobře. No a uvidíme, jak to dopadne, až se to spálí. Dnešek je perfektní, myslím si, že přišlo celkem dost lidí, kteří byli taky hladoví asi po nějaký akci, tak jsme rádi, že se aspoň něco děje zase. Program je tradiční, jako v 19 hodin zapálení Čarodějnice, po setmění budeme dělat malý ohňostroj a jinak máme připraveno občerstvení jako běžně, pivo, máme i točenou limonádu, kterou jsme zkusili letos poprvé, buřty, hermelín a tak podobně. Zapálili jsme hranici právě a další akce nás čeká v podobném směru pochod turistů v Desné a je to v sobotu, příští týden, tak se budeme těšit, budeme tam mít občerstvení a zase s naší maličkostí hasiči Desná 3. S Desnou 3 jsme se domluvili, máme kamaráda pana Hajnýho z Harachova, který nám vlastně zajistí dřevo v Krkonošském národním parku, vyčistíme nějaký nálety, nějaký suchý stromy, tak jsme spolu s Desnou 3 byli v pondělí v počtu asi 15 lidí pokácet pár těch suchých stromů. I kůrovec jsme tam trošičku vytěžili. V pondělí jsme vlastně, když jsme to přivezli, tak jsme si to tady uskladnili a stavit jsme začali dnes od rána, taky v počtu asi 16 lidí. Potom jsme tady ještě na stráni, bylo pár popadaných stromů, tak jsme taky to vytěžili, aby prostě ten les byl uklizený, ať to tady vypadá hezky kolem té hasičárny. Tak momentálně pálíme Čarodějnice, postavili jsme tady hranici u hasičárny v Desný a momentálně provádíme dozor nad hranicí, aby se nikdo nezranil a proběhlo všechno v pořádku, nevznikl žádný požár a nám tady nechytl ten krásný les. Jsme strašně rádi, že prostě máme takovouhle návštěvnost, dva roky se nic nedělo, je vidět, že prostě se lidi bavějí, líbí se jim to a my to pro ně děláme strašně rádi a jsme rádi za to hlavně, že přišli, že prostě se chtějí bavit, je to prostě super a budeme to dělat dál a doufáme, že budeme mít takovouhle návštěvnost i další léta. Přišel jsem kvůli tomu, že tady byl můj brácha, který je hasič. A chtěl jsem vidět ještě oheň a jak schoří Čarodějnice. Protože jsme se chtěli podívat na pálení Čarodějnice. Jsem se moc těšila na kamarády a chtěla jsem se podívat na pálení Čarodějnic. Dali bychom přivítali rádi nový kamarády do našeho kolektivu na soutěže, do soutěžního družstva, vlastně, kde běháme požární útoky, štafety. V budoucnu bychom chtěli i stovky běhat s překážkama. A jsme podle mě super kolektiv a rádi bychom přivítali nový členy, ať už do soutěžního družstva, tak i do výjezdové jednotky, kde zasahujeme zejména u dopravních nehod, potom u požáru a u dalších věcí. Ale momentálně naše jednotka přeurčená na dopravní nehody, kde zasahujeme s naší technikou a děláme vše pro to, aby jsme zachránili životy a pomohli všemu. Chtěl bych vás tímto ještě pozvat, za 14 dní se koná tady naproti na atletickém areálu Jizerský pohár. Hasičská naš soutěž, kterou pořádáme a tradičně na konci měsíce května je Desenská pouť. Zde budeme mít připravený pivní stan, budou živé kapely a opět pro vás připravíme bohaté občerstvení a výbornou uzeninu.
Čorotky se připravovaly tím, že jsme tady pokáceli javory nějaký, tyhle ty, co tady stojí okolo hřiště. A z těch se udělala hranice, takže byla nejdřív brigáda, uklízelo se, připravovalo se, aby bylo všechno připravené a aby se tady lidem líbilo. Trošku jsme to tady prosvětlili, byly jako javory nějaký takový povoschlý, tak jsme je porazili, můžeme se u nich ohřát. Tak ta příprava zase netrvala tak dlouho, že jo? Trvalo to pár hodin, no a sešlo se nás docela dost na to. Asi šest, no. A takže bezvadný, i počasí se vydařilo, jo, účast taky, takže dobrý, jsme spokojeni. Došly teda buřty, ale pití je dost. 4. června bude soutěž, takže to bude další akce. Účast je úžasná, vynikající. Já myslím, že hosté jsou spokojení, chválili si uzenky, pivo je dobrý, studený. Asi všechno, jak má být. Konečně jsme se zase sešli jednou u tradičního pálení čarodějnic na Černé říčce a jsme rádi, že jsme opět mohli se všemi těmi lidmi tady tuhletu tradici opět po 2 letech, kde jsme nemohli pálit a nemohli jsme pořádat žádné hromadné akce, tak jsme mohli opět tuhle uspořádat a jak jsem říkal, jsem rád, že jsme to mohli spolu se všemi tady zase krásně prožít. Takže ahoj, já jsem Kazimíra a slítli jsme se proto, aby jsme tady uvařili nějaký lektvar a máme čarodějnickou schůzi. A já jsem malá čarodějnice. A jak to, že jste živé a zdravé, když hranice už vlastně skoro dohořívá? No, my jsme nestihli ten začátek. Připravovali jsme to asi 3 dny, zase v tom tradičním složení hasičů v Černé říčce. No a postavili jsme hromadu zase krásnou, myslím si, že v té tradiční velikosti, jak jsme byli zvyklí. Dneska premiéra Sněhový královny, kterou jsme zkoušeli už od roku, no vlastně od roku 2019, když byl první nábor. Ale vzhledem k opatřením covidovým došlo k premiéře až dneska. A to prostě nešlo ani zkoušet, nebo jak to bylo? No s tím zkoušením to bylo takový, tak vůbec dokud se nesmělo, pak jsme zkoušeli i v rouškách, to vůbec je úplně o ničem. Kromě toho
se tady moc netopí ve skláři, takže jsme nemohli zkoušet ani kvůli zimě. Takže to bylo hodně náročné, protože je potřeba zkoušet pak už i v kostýmech. A to se v zimě v 9 stupních teda fakt nedá. Proč zrovna tuhle hru? No, popravdě řečeno, hledala jsem něco, kde bych uplatnila hodně holčiček, protože ku podivu do divadla se hrnou, nebo ani se nehrnou, ani ty holky už teďka ne, ale kluci vůbec ne a pánové o tom ani nemluvím. Takže musela jsem vycházet z toho, koho mám k dispozici, no a tak nějak z toho vyšlo, že ta Sněhová královna by se dala. Hru jste upravovali? Hru jsme upravovali hodně a hodně a hodně. Vlastně vycházela jsem jenom jako na motivy tyhle ty pohádky, protože nechtěla jsem, aby byla nějaká depresivní. Chtěla jsem, aby odcházeli děti, sice trošičku, aby jim to hlodalo v tom mozečku, že teda něco někde by mohlo být, ale aby se nebáli. Třeba by to šlo slepě. Není vaše práce. Vy teď se vypozbírejte a odneste Sněhové královně. Za mě je to dobrá hra a i baví mě to hrát. Já si myslím, že pro děti je to dobrý. Já tu hru přímo miluju. Ze začátku to nebylo nic moc, ale teď je to špička. Moje role byl ďábel a loupežník. Ďábla jsem si teda užil a loupežníka taky. Bylo to perfektní. Jaký byl ten dnešek? Jak to dopadlo? Bylo to úžasný, fantastický, užili jsme si to. Musíme poděkovat paní režisérce, že sama měla takovou trpělivost a bylo to perfektní. Já si myslím, že se nám to dneska povedlo. No, byly trochu nervy, ale vydařilo se to perfektně. Vážená paní režisérko, vám děkujeme za obrovskou trpělivost. Děkujeme za to, že ta režisérka jste právě vy. Moc si toho vážíme. A budeme se těšit na další spolupráci, na další hry, na další štace. Jste úžasná režisérka a děkujeme moc. A já vám všem taky strašně děkuju, protože vy jste dneska ze sebe dostali úplně všechno. Byli jste úžasný, já jsem vám teda věřila, ale že budete takhle dobrý, to jsem nevěřila. To je díky vám. A co říkáš na tu vaši partu? Je to skvělá parta, můžeme se na ní spolehnout. Prostě nám to jde. Sešli jsme se tak, aby to fungovalo. A funguje to. Jsme dobrá parta, všichni se rozumíme. A mám ráda tenhle kolektiv velmi. Má ještě spoustu kouzelných střepů. Stačí jen pohled. Ta hra se kvůli pandemii rodila v bolestech, je to pravda? Premiéra měla být původně před 2 lety a cvičili jsme to dlouho. Konkrétně to mělo být v lednu roku 2020. Začali jsme to zhruba září toho předešlého roku, takže dlouho. A pokud si dobře pamatuju, tak my jsme se potkali na slavnostech města. Tam jste měli připravenou takovou akcičku pro děti. Tam byl někdo jiný jako Sněhová královna. Ano, to byla naše kolegyně, která s námi teda už bohužel nehraje. Původně ji zkoušela jedna holčina, která vlastně byla tak zaneprázněná, protože dělala zároveň ještě i atletiku a nakonec jsme zjistili, že jí to časově prostě nevychází. Takže režisérka přišla za mnou, oslovila mě a já jsem v podstatě v polovině zkoušení hry naskočila, jakože budu hrát Sněhovou královnu, už mi zůstala. No a jak ti to jde? Jak mi to jde? Jde mi to dobře. Zla, královna je zlá, panovačná, no skoro celá já. Vy máte výhodu, že se navzájem znáte v souboru velmi dobře, že jo? Už z let minulých. Ano, my se všichni známe, já vlastně s režisérkou Vlaďkou už dělám několikátou pohádku, dělám i divadlo pro dospělí, takže v podstatě skoro všechny moje spoluhráče znám moc dobře. Myslím, že i díky kratšímu času je ta hra vhodná pro celou rodinu. Určitě.
Trošku s tím máme problém, měla jsem strach, jestli to není hodně krátký, ale i dneska jsem se přesvědčila, že je to tak akorát, protože tím, že přijdou i malí děti, tak těch 40 minut, 45 minut, podle toho, jak se zadaří, tak to si myslím, že vydrží v pohodě. No a co jsi říká na dnešek, na atmosféru a na diváka? Že to strašně rychle uteklo a mám z toho strašně dobrý pocit, že přišli diváci, že bylo plno a já jsem momentálně v euforii, takže super. No dnešek byl úžasný. Dnešek byl úžasný, konec jsem pomalu neviděla, protože jsem samozřejmě bolela, že jo. Co jsi říká na diváka? Diváci skvělí, moc jim děkuju, protože bez diváků by to nešlo. Teďka záleží na tom, jaký budou diváci na dalších reprízách, protože co si budeme povídat na premiéře, jsou naši přívrženci. Ale ty další reprízy teprve ukážou, co ta pohádka umí a já doufám, že to bude jenom pozitivní. První reprízu máme 7. června v Harachově a 19. června v Městském divadle Jablonec. Na to jsme strašně hrdí teda, že tam hrajeme. O prázdninách bohužel jsem, když jsem dávala dohromady kdo může, tak ani jednou se nesejdeme všichni přes prázdniny, takže začneme až od podzima a to zatím nemáme žádný štace sjednaný, to se teprve rozjíždí. Já jsem čekala, až jak dopadne premiéra. Peníze žádné nemá. Nemá. Ona žádný nemá. Opravdu nemá. Já bych samozřejmě chtěla poděkovat celému souboru, protože to, co dokázali, já vlastně z těch 20 lidí je tady 2-3, kteří už stáli na jevišti, jinak to byli vesměs nováčci a myslím si, že dokázali skoro nemožný. Já jim strašně děkuju a byla jsem dojatá nejen tou pohádkou, ale tím, jak to dokázali. Thank you.
Brništi žije okolo 1300 obyvatel. Skoro každý druhý je členem místního sboru dobrovolných hasičů. Asi nemusíme vysvětlovat, jak moc jsou hasiči pro obec důležití. Všimlo si toho i vedení Brniště a aby ocenilo jejich práci, tak jim koupilo nový hasičský vůz. Nyní za náma máme vůz skoro za 8 milionů, který je vybavený tou nejmodernější technikou, ať je to naviják, ať je to osvětlovací stožár, vysokotlaké čerpadlo. Myslím si, že pro hasiče velmi uvítaný nový prostředek a hlavně ta bezpečnost těch hasičů. Pro nás je to určitě přínosný. Má to 8,5 tisíce litrů vody, 510 litrů plynidla, má to vysokotlaký naviják s vysokotlakým proudem. Potom tam máme přední proudnici ovládanou od místa velitele. Jsme za ně moc rádi. Nový vůz Brniště oslavilo křtem spojeným s doprovodným programem, na který se přišli podívat místní i lidé z okolních obcí. Výborný, mají to dobře udělaný. Já jsem z vedlejší jednotky, ale hasiči jsou jedna velká rodina, všichni jsme kamarádi, takže můžeme jenom závidět. No je to úžasný. Zatím nejsme součástí hasičského sboru, ale malej bude. Jsme rádi. Určitě se nám to líbí. Podívejte těch lidí, co přišlo. Hasičský vůz není rozhodně poslední investicí, kterou obec zrealizovalo. Do budoucna plánuje další. Budeme mít bezbariérový výtah, úřad, poštu. Plánujeme, momentálně teda děláme novou pěšinu tady, která nám propojí další vlastně místní části. Pak projektujeme novou základní školu, pak tam máme ještě kombinovanou sportovní střelnici chceme. Samozřejmě budeme dále budovat chodníky, přestavbu objektů na byty. To všechno máme v plánu. Plánuje hodně a čekáme na vhodné výzvy, aby jsme to mohli realizovat. V Brništi to žije po celý rok. Můžete se zastavit například na červencovou pouť, koncert Michala Davida nebo na brnišské dožínky. Kateřina Třmínková, televize RTM+. První má je podle slov básně Karla Hynka Máchy Lásky čas. Ve Cvikově je to ale tak jako každý rok čas pro májové slavnosti. Já jsem velmi rád, protože konečně po dvou letech, co byla pandemie, tam můžeme udělat společenskou kulturní akci pro naše občany. Jsme velmi rádi za to. Jinak městské májové slavnosti ve Cvikově mají velkou tradici. V letošním roce měl být 20. ročník, ale protože bohužel ty dva roky byla pandemie, takže máme 18. ročník, je to od roku 2003. Májové slavnosti jsou určeny pro obyvatele Cvikova a hlavně taky okolí. Máme tady lidi z Nového Boru, někdy dokonce i z České Lípy, což je docela dál. Májové slavnosti je oslava 1. máje. Vždycky se koná na 1. máje, ať je to všední den nebo víkend. Slavnosti se nesly hlavně v duchu hudby. Největšími lákadly byly bez pochyby zpěváci Olga Lounová a Pavel Calta. Čekáme na paní Lounovou a potom na pana Caltu, až pak odtancuje dcera na zumbě. Těšíme se na Pavla Caltu a na Olgu Lounovou. Zatím papáme brambory, teda jsou úžasný. A na vystoupení čekáme asi nejlíp Calta. Já jsem se dneska připravil pár písniček, takový ty známý, co mám, a potom i nový, který jsem tady vydal za poslední rok, to je takový mix. Moc se na to zatěším, protože jsem slyšel, že ve Cvikově jsou jakoby nejvíc hudebně vzdělaný lidi. Zpívala jsem svoje hity, které mají diváci rádi, doufám, asi optimistu, a myslím, že protože jsou tady spoustu u stolečku na podpisy, tak asi se jim to líbilo, takže děkuju a zdravím úžasný Cviko, který mám moc ráda. Město nezapomnělo ani na děti. Pro ně připravilo skákací hrad, trampolínu nebo třeba strašidelný dům. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Oblastní galerie Liberec měsíc co měsíc připravuje pro své návštěvníky mnoho zajímavostí. Pomyslnou třešničkou na dortu jsou sbírkové předměty tematicky zaměřené na Ukrajinu. Naše galerie si pro širokou veřejnost připravila novou výstavu zcela mimo výstavní plán, která se nazývá Pohledy na Ukrajinu. Naše galerie má ve sbírkách 5 uměleckých děl, které nám dokumentují takové velké bohatství Ukrajiny. Jsou zde velmi unikátní záběry na Kyjev, které byly v roce 1990 zapsány na seznam světového dědictví UNESCO. Výstava nabízí i pohled na další zajímavá města. Máme tady jeden grafický list, který vlastně znázorňuje pohled na Oděsu, což je černomorský přístav. Kdyby se návštěvník jel podívat do Oděsy, tak už to vlastně nepozná ten pohled na to město, jak je znázorněn na tomto grafickém listu. V rámci výstavy je k vidění také obraz Františka Foltýna, který vznikl ve 20. letech 20. století. Tento obraz
obraz vlastně představuje idylickou krajinu podkarpatské Rusy. Je vlastně na hranici mezi kubismem, expresionismem. V souvislosti se současnou situací na Ukrajině chystá oblastní galerie na léto i další program. Naše galerie společně i s dalšími paměťovými institucemi vlastně připravuje řadu akcí, nejenom výstav, ale i dalších aktivit pro podporu ukrajinských běženců. U nás v galerii nám tyto programy poběží vlastně od května až přes celé léto. Budeme zde třeba hostovat i ukrajinské umělce. Zároveň galerie nabídne ukrajinským rodinám pomocnou ruku ve formě ukrajinského klubu, který chce pořádat ve spolupráci s krajskou vědeckou knihovnou Liberec. Martina Škrabálková a Hana Klaciková, televize RTM+. Přeji vám všem krásný den, naši diváci. Dnes se opět shledáváme, abychom se podívali na to, co se v uplynulých dnech v Libereckém kraji odehrálo. Začneme v jednom podhorském městě nedaleko Jablonce nad Nisou. Periferie skoro 4000ového města Smržovka v sobě skrývá církevní klenot z období baroka. Kostel svatého archanděla Michaela, který vznikl v 18. století, se zažil opravdu ledasco, požár nebo třeba vloupání vandalů. A právě pustošení nekalých živlů se zaměřilo na srdce samotného kostela, varhany. Jen málo která jejich část tak zůstala nepoškozená. Spolek Michael, který o kostel pečuje, proto požádal Liberecký kraj o finanční pomoc na jejich obnovu. Liberecký kraj
přispívá z dotačního fondu, který máme zřízen na obnovu památek v Libereckém kraji. Po druhé, na základě žádosti majitele s tím, že poprvé to bylo 245 tisíc v loňském roce, ale to zase 245 tisíc. Oprava varhan začala před 3 lety, a to renovací skříní. Jsou to barokní skříně, chráněná památka státem, takže jsme museli na to taky mít restaurátora, který má povolení na práce na kulturních památkách. Ty jsme dodělali loni skříně a hned jsme požádali, poněvadž máme tady za kopcem mistra varhanáře, pana Žloutka, tak jsme navázali kontakt. Varhany jsme převzali ve stavu, vlastně, kde bylo jenom skříň a část prospektových pišťal, takže ten pozitiv, kde chyběly pišťaly, už jsou doplněny, už jsou i na místě. A teďka děláme hrací stůl, protože při rekonstrukci se ten původní stroj zlikvidoval, takže tento stůl vzniká podle varhan v Roprachticích. Ty jsou od stejného autora jako varhany ve Smržovském kostele, bratrů Predigerových. Na Bohumila Žloutka ale čeká ještě spousta práce. Dokončíme hrací stůl a nainstalujeme ho na místo a to tímto ta etapa končí, ale samozřejmě pak přijde ještě vzdušnice druhého manuálu a vlastně postupně se bude stavět teprve celý stroj těch varhan, protože to je opravdu jenom takový začátek teďka. I přesto si podle všeho budou moci návštěvníci kostela za pár měsíců zvuk tohoto hudebního nástroje poslechnout. Poprvé ten pozitiv, to je ta malá skříň v zábradlí kůru, ta by se možná měla rozeznít někdy v srpnu, kdy končí ta první etapa. My doufáme, že se podaří ty varhany opravit, nebo zcela jistě se je podaří opravit a těším se, až poprvé ve Smržovském kostele zazní. Od Bohu zasvěceného kostela se posuneme o kousek dál, ale ne o moc, protože na nás čekají jídla, která jsou božsky dobrá. Před zhruba 3 týdny měli regionální výrobci potravin poslední možnost zapojit se do soutěže regionální potravina Libereckého kraje. Odborná porota všechny přihlášené produkty ochutnala a vybrala ty nejlepší. Je pro nás velmi dobrým signálem, že se našlo 82 výrobků, které přihlásil výrobci do soutěže a 29 výrobců. Hodně z nich bylo úplně nových, což je to nejpozitivnější na tom, že vlastně 4 výrobci, jestli se nepletu, uspěli dokonce v tom ocenění a jsou úplně noví, v té soutěži dřív nebyli. To ukazuje na to, že prostě lidé i v těchto těžkých dobách začínají s novým podnikáním a vytváří nové lokální produkty a za to jsme velmi rádi, že tu práci se s tím dají. Bylo to v kategoriích mléčných výrobků, tam jsou 2 skupiny, masných výrobků, alkoholické nápoje a nealkoholické nápoje, jsou tam medy, jsou tam pekařské a cukrářské výrobky. Celkem je to 9 kategorií, které vlastně hodnotila a vyhodnotila ta hodnotitelská komise. My jsme přišli s výrobkem Tvarožník, který prodáváme u nás v kavárně DOK. A proč by měl být v této kategorii, tak je to právě proto, že tam používáme z 80% vlastně tvaroh, který je lokální a zbytek toho tvarožníku jsme se tam vlastně přidali naše vlastní těsto. Běžný tvarožník je vlastně úplně bez těsta, takže my jsme ho obohatili tím, že tam je naše těsto, je tam lokální tvaroh z farmy Filoun a tím je právě výjimečný. Přihlásili jsme 5 sýrů a na poslední chvíli jsme ještě přihlásili mléko. A ku podivu za to mléko jsme teda dostali tu první cenu. To naše mléko nemá tu pachuť toho kozího mléka a chuťově i čichově se dá přirovnat tomu kravskému mléku. Takže to byla asi ta pozitiva, která zřejmě určila, že ten náš výrobek byl vybrán. My jsme nominovali výrobek, školní výrobek, a to školní polokonzervu učňovské vepřové maso, které vlastně získalo nominaci, můžeme říct si vlastně titul regionální potravina Libereckého kraje. Nicméně to není vlastně první ocenění, už v roce 2020 ve stejné soutěži získala učňovská houska v kategorii pekařské výrobky stejné ocenění. Další vítězy jednotlivých kategorií najdete na portálu apic.cz nebo na webu Libereckého kraje. Na začátku podzimu proběhne před Libereckou radnicí slavnostní vyhlášení všech vítězů, kde také budete moci jejich výrobky ochutnat a zakoupit si je. Krajský magazín došel do svého finále. Za týden se opět uvidíme u dalšího dílu, kde si představíme třeba vítěze soutěže Zlatý erb. Mějte se nádherně a na viděnou.
Tramvajová trať do Rochlice, odpuštění nájemného za předzahrádky a také kulturní pozvánka. To jsou témata dalšího vydání libereckého magazínu. Neztrácejme už čas a pojďme se na to podívat. Tramvaj do Rochlice je téma, kterému se město věnuje už roky, a taky aby ne. Tramvajová doprava totiž k Liberci neodmyslitelně patří. Do Rochlice to je v plánu už řadu desetiletí, máme to i v územním plánu a já si myslím, že vize města Liberce, který se chce neustále rozrůstat, je o tramvajových tratí. Proto musíme postupně hledat, kudy tramvajové tratě budovat, a myslím si, že i jednou přijde na řadu Rochlice i Vesec. V zásadě od té doby, kdy to sídliště bylo postaveno, a je potřeba se říct, že na tom sídlišti bydlí nejvíce Liberečanů, nějakých 15-16 tisíc lidí, tak se vlastně začala řešit jeho dopravní obsluha. No a je zjevné, že dopravní obsluha autobusy, přestože nasazujeme autobusy kapacitní, protože jezdí každou chvilku, tak prostě nestačí, a bylo to zjevné už v roce 2002. Tak město už tehdy přistoupilo k prověřování možných různých tras a připravování projektové dokumentace. V zásadě se posuzovaly a stále posuzují dvě varianty. Územní plán v tuto chvíli navrhuje dvě trasy. Jedna je kolem teplárny, ta druhá trasa je kolem sídliště Broumovská. Kolem teplárny se v tuto chvíli ukázala trasa poměrně finančně náročná věc, se 1,7 miliardy a hodně bourání. Proto klub starostů v tuto chvíli navrhuje ještě porovnat zamýšlenou trasu kolem Broumovské, která by měla být nepochybně levnější, a teprve poté by mohlo zastupitelstvo rozhodnout, kterou trasou půjde. Současné vedení města teďka 3,5 roku připravovalo projekt v takzvané spodní variantě po ulici Horákový, jenomže výsledkem byla jakási bizarní studie, jakési rychlodráhy složené z tunelů, mostů, masivních demolic. Na to konto vedení města samozřejmě pod primátorem Zámečníkem se toho leklo a řeklo, že se teda bude vracet prověření vrchní varianty horní kolem Broumovského sídliště, jenomže ta je varianta dopravně neefektivní, už dávno překonaná, takže to by podle mého názoru znamenalo definitivní konec toho projektu tramvaje do Rochlic. Jaká varianta nakonec zvítězí, je tak stále otázkou. Finálně by o tom měli rozhodnout zastupitelé na květnovém zasedání. Už třetí rok za sebou nemusí majitelé restaurací platit Liberci za pronájem předzahrádek. My vám teď prozradíme, co k tomu město vede. Zahrádek kolem libereckých restaurací, kaváren nebo cukráren na městských pozemcích povoluje radnice každý rok kolem 35. Běžně za ně vybírá nájemné. I letos tomu ale majitelé uniknou. A my jsme se vlastně v letošním roce rozhodli, že podpoříme drobné podnikatele v Liberci tím, že osvobodíme od tohoto poplatku majitele zejména restaurací a drobných obchůdků. To znamená, nebudeme uplatňovat poplatek za užívání veřejného prostranství, konkrétně za předzahrádky, za prostory pro vystavené zboží před těmi obchůdky. My jsme strašně rádi, že nám město pomáhá, protože bylo koronavirus, bylo to špatně hodně, a děkujeme městu, že jsou ochotní takhle nám pomoct, aspoň zahrádku. Děkujeme moc, hodně děkuji. Odpuštěním nájemného za předzahrádky přijde město asi o 1 000 000 korun. K osvobození od poplatku Liberec nepřistupuje poprvé. Ty dva předchozí roky jsme taky nevybírali, protože tam zase ten důvod teda byl covidová situace, to znamená respektive ty protikovidová opatření, to znamená, že většina těchto restaurací nebo obchůdků byla dočasně nebo úplně uzavřena nebo fungovala v nějakém omezeném provozu. A samozřejmě mělo to negativní finanční dopady na tyto podnikatele, tak jsme se rozhodli jim toto nějakým způsobem aspoň trošku kompenzovat. A v letošním roce vlastně tím hlavním důvodem je to, že rostou ceny energií, služeb, a proto teda chceme těmto podnikatelům opět i v letošním roce pomoci. Poslední část tohoto dílu věnujeme kulturní pozvánce. V centru Liberce je totiž od úterý 3. května k vidění nová výstava a my vám teď prostřednictvím kamer ukážeme, na co se můžete těšit. Malá výstavní síň v samém centru Liberce hostí unikátní výstavu na počest naší nejúspěšnější olympioničky Věry Čáslavské, přesněji k jejím nedožitým 80. narozeninám. Velmi ráda bych pozvala všechny občany Liberce, Libereckého kraje k nám do malé výstavy síně od 3. května do 26. června na unikátní výstavu Věra Čáslavská, která se koná při příležitosti 25. jubilejního ročníku Sportfilmu, což je festival sportovních filmů, který hostí právě město Liberec. Na návštěvníky tady v Liberci čekají nejenom portréty třeba ze sportu i mimo sport Věry Čáslavské,
ale spousta věcí, které ještě nikdy nikde nebyla vidět. Jeden příklad za všechny, jsou tady dva z jejich pěti obrazů, které v životě namalovala olejem, když měla zákaz trénování, kdy komunisti prostě nenechali dělat vůbec nic, tak se věnovala téhleté zálibě a myslím si, že jsou to pěkné obrazy. K vidění je například i její originální sportovní body, ve kterém reprezentovala na olympiádě. Já bych hlavně chtěl říct, že vlastně jsme se snažili tady ukázat na to, jak Věra Čáslavská je vlastně nedoceněná osobnost. Česko samozřejmě mělo spoustu šikovných lidí, kteří něco dokázali, ale myslím si, že zrovna Věra Čáslavská je jedna z těch, které ještě nebyly doceněny. Liberecký magazín nabitý těmi nejčerstvějšími informacemi je u konce. Nezapomeňte nás sledovat i příště, kdy vám ukážeme třeba stavbu vodojemu na Horské. Krásný zbytek dne. Jarní měsíce jsou pomyslným startem pro mnoho stavebních projektů. Ty nejdůležitější Liberecká správa ředitelství silnic a dálnic zahájila v průběhu dubna. V dubnu byla zahájena akce v Desné v Jizerských horách na silnici 1/10, kde se dělá splašťková a dešťová kanalizace společně s obcí. Stavba bude trvat do konce letošního roku. Letošní akce je další etapa kanalizace na silnici 1/10,
která dokončí opravu celé silnice 1/10. Ty jednání proběhly od roku 2019, už loni proběhly, nebo došlo k podpisu příslušných smluv, smlouvy o dílo, smlouvu o spolupráci a smlouvu o smlouvě budoucí, která se týkala vlastně věcních břemen. Takže to byly tři základní smlouvy. Cena toho díla za nás je zhruba 7 750 000 bez DPH a vlastně oni mají, budu říkat, tu hodnotu díla asi 35 milionů. Oprava více než 1 km dlouhého úseku zahrnuje i výstavbu nové splaškové kanalizace. Jedná se zhruba asi o 50 objektů, které tu chvíli máme připojkově připraveny projektově, tak aby se připojili na novou splaškovou kanalizaci, která bude vedena do čistiny odpadních vod ve firmě Desko. V Libereckém kraji probíhají i další velké akce. Největší akce v Libereckém kraji jsou výstavba nových mostů na průtahu Libercem na silnici 1/35. Tyto dvě stavby budou probíhat až do 10. měsíce roku 2023. Skály udržujeme na silnici 1/14 v úseku mezi Jabloncem nad Nisou a Lučany a zde se začal už loňský rok a mělo by být hotovo do srpna letošního roku. Velký stavební ruch se odehrává i v Rynolticích, kde se pracuje na obnově dešťové kanalizace, chodníků a opravě silnice. Hana Klaciková, televize RTM+. Ceny surovin a energií rostou v posledních týdnech tak závratnou rychlostí, že se to začíná podepisovat na veřejných zakázkách Libereckého kraje. Ten proto musel učinit patřičné kroky. Samozřejmě, že ta složitá situace, která se týká cen surovin strategických, se projevuje i v silničních stavbách. Toto je vlastně celý balík zakázek, kde jsme museli zrušit zadávací řízení. Vesměs tím důvodem bylo to, že buď se nepřihlásila žádná firma nebo maximálně jedna firma a vždy ta nabídková cena byla vyšší, než byla nejvýše přípustná cena. Krajští radní museli zrušit například opravy mostů v Záskalí, Kunraticích, u Cvikova, Mařenicích nebo Wolfarticích. Opravy se nedočká ani silnice v Petrašovicích. Tu situaci řešíme, upravujeme smlouvy po radě s právníky, vkládáme inflační doložky a upravujeme smlouvy tak, aby bylo možno s tím turbulentním vývojem cen, ať už směrem dolů nebo směrem nahoru, pracovat. My budeme samozřejmě v přípravě investic pokračovat dál. Já myslím, že různé rady, které se objevují občas, že máme teď jako počkat, co se stane na stavebním trhu, bereme samozřejmě na vědomí, ale ta situace je evidentní. Ukázalo se to už v covidové krizi stavební. Ty ceny se prostě nebudou vracet zpátky do těch původních pozic. Spíš si ten trh bude hledat nějakou novou úroveň cen, nejenom materiálu, ale stavebních prací. A budou to také energie. Všechny signály totiž napovídají tomu, že jejich cena bude i dál růst. Právě energie jsou jedním z nejvýznamnějších faktorů, které ceny veřejných zakázek ovlivňují. Martina Škrabálková, televize RTM+. Dobrovolníci jsou odvážní lidé a jsou ochotni se za něco postavit. Jsou ochotni zasvětit své ruce, svou mysl a především svá srdce ostatním. Někteří z nich si proto v Liberci před pár dny převzali ocenění křesadlo. Předávání křesadel je vlastně nejvyšší ocenění dobrovolníkům. To znamená, je to symbolické poděkování dobrovolníkům za jejich práci, za jejich činnost, kterou dělají pro dobro lidí. A je to už jubilejní 10. ročník. A to křesadlo je symbolické v tom, že vlastně křesadlem zapalujete oheň. To znamená, vytvoříte jiskru, zapalujete něco nového. Tato akce musí mít vždycky dva subjekty, kteří to organizují. Jednoho z neziskové sféry, který se co 3 roky mění podle místa toho, kde se zrovna tento slavnostní večer koná. Konal se v Liberci, potom následně v Jablonci nad Nisou, přesunuli jsme se do České Lípy a teď jsme zpátky v Liberci. Takže 10. ročník má partnera Severočeské vodovody a kanalizace, což je stálý partner, a sdružení Kontakt. Ocenění se letos převzalo celkem 6 osobností, 5 žen a 1 muž. Je to moje první jako celoživotní ocenění. To jsem, jak říkal Karel Gott, to jsem opravdu nečekala. To ocenění není nejenom pro mě, ale je pro všechny mé kolegyně, pro všechny naše podporovatele a je to ocenění naší dlouholeté práce, protože v Liberci a v okolí pracujeme vlastně, už to bude 10. rok.
Já z toho mám velkou radost, protože je to ocenění pro ty stovky dobrovolníků, kteří pomáhají v dobrovolnické skupině. Dobrovolníci pomáhají v Libereckém kraji nebo třeba teď v dobročinném šatníku. A já to neberu jako cenu pro sebe, ale jako cenu pro ty lidi, kteří opravdu pomůžou, kde je to možné. A o tom to je celé, pomáhat a zažehnout tu jiskřičku, aby jste chtěli pomáhat. V minulosti získal toto ocenění i zmíněný partner Severočeské vodovody a kanalizace, a to za firemní dobrovolnictví. Firemní dobrovolnictví je projekt, který vlastně vedení umožňuje zaměstnancům v rámci pracovní doby vykonat nějaké dobro v blízkosti jejich bydliště nebo v rámci provozovaného území. To znamená, že zaměstnanci přijdou z nápady, jak pomoct neziskové organizaci, vedení je uvolní třeba i nějakou mechaniku, na to uvolní vlastně pracovní sílu, uvolní mechaniku, stroje a pomůže se tak neziskovému sektoru k dosažení něčeho, na co by horko těžko scháněli finanční prostředky. Pořadatelem křesadla je organizace Hestia, která se podpoře rozvoji a propagaci dobrovolnictví v České republice věnuje 25 let. Martina Škrabálková, televize RTM+. Vítám vás u dalšího dílu týdeníku Zeptali jsme se. Jaro je tady a s ním přichází i změny v dopravě. Začínají opravy komunikací, motorkáři vyráží na silnice a v neposlední řadě je třeba přezout ze zimního na letní pneu. A o tom všem si dnes budeme povídat s dopravním expertem Romanem Budským. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak už jsme říkali, jaro je tady, s ním začínají opravy komunikací, uzavírky, následkem toho se tvoří kolony a je to samozřejmě nějaký jako nápor na nervy těch řidičů. Jaké největší nebezpečí hrozí řidičům v kolonách? Tak ano, samozřejmě opravy, výstavba silnic, to je každoroční realita českých luhů a hájů. Je zkrátka dobře potřeba vlastně počítat. Čili já vždycky říkám lidem, že je dobré předem seznámit s trasou, po které pojedu, jestli tam na mě náhodou nečíhá nějaké nebezpečí v podobě nějaké významnější uzavírky nebo nějakého dopravního omezení, čili třeba mrknout na internet,
riziko v případě, že jdeme třeba nějakou delší trasu. Pokud jezdíme tam, kde to známe, tak je určitě dobré zapnout si dynamickou, čili tu inteligentní navigaci, která nám napoví, kde to asi vázne, a naopak, kterými silnicemi se dá jet bez nějakých větších potíží. Čili skutečně rada je, jezděme s dostatečným časovým předstihem, seznáme se s tím, kudy vlastně pojedeme. Jestliže se dostaneme do situace, že to zvázne, nedá se nic dělat, musíme se s ním smířit. A pokud jedeme někam na nějaké jednání, tak je dobré vzít telefon, říct, hele, vyjel jsem včas, ale ono se to skutečně zadrhlo. Já se omlouvám, přijedu asi o 20 nebo 30 minut déle. Každý, kdo to má v hlavě trošku srovnané, řekne, to je samozřejmě, já vás chápu, prostě počkáme na vás nebo uděláme nějakou alternativní variantu. S jarem na silnici vyrážejí také motorkáři. Oproti autům jsou velmi drobní a rychlí. Je třeba toto právě důvodem častých nehod? Tak, my se můžeme na to podívat ze dvou úhlů, čili nehody z viny motorkářů. Řekněme 55-60% motocyklistů zemře z vlastní viny. Ale ten zbytek umírá z viny automobilistů. Čili motorkáři umírají především proto, že jsou velmi rychlí, čili nepřiměřená rychlost jízdy, to je vlastně to hlavní, proč motorkáři umírají. Dále tam pak máme i, řekněme, nebezpečné předjíždění, případně nedání přednosti v jízdě, ale to hlavní je skutečně nepřiměřená rychlost jízdy. A když se člověk baví s motorkáři, tak říkají, no hele, já když jedu po té silnici, tak se ani nedívám na tachometr, já to celý řeším pocitově. Čili ten motorkář jede třeba 120-130 a má pocit, že to je přesně ta rychlost, která je bezpečná, která je fajnová a má to všechno pod kontrolu. Ovšem chyba lávky, může se stát, že to je právě rychlost, kterou nezvládne, anebo se stane, že některý z těch jeho motorizovaných kolegů, automobilista, zkrátka dobře s motorkářem, který jede nad limit, nepočítá. A to je vlastně ta druhá stránka, proč automobilisté ubližují motorkářům. Zkrátka dobře je to, protože je přehlednou. Máte doporučení pro motorkáře, jak jezdit tak, aby mě auta co nejvíce viděla? Víte, já si osobně myslím, že je dobrý, že aby motorkáři byli skutečně v kondici, a každému motorkáři doporučujeme, aby se zúčastnili nějakých těch zdokonalovacích kurzů. Oni teď se dělají, platí se to z fondu zábrany škod, čili pro motorkáře je to zdarma. A je to vlastně program v rámci projektu Učme se přežít. Prostě ten motorkář se tam může přihlásit na stránkách tohoto projektu, je to pro něho zdarma. Budou se mu tam věnovat celý den zkušení lektoři. A co my víme, ty poznatky motorkářů, vlastně když vyplňoval dotazník předtím, než přijeli, říkali, no co mě tady můžou naučit, když odjíždě, říkali, čoče, to bylo věci jako, jak vlastně nouzově brzdit, jakým způsobem projíždět zatáčku. Jo, prostě tyhle ty věci, oni si vlastně ozřejmí a sami instruktor říkají, hele, ono se jim o 10% třeba snížila brzdná dráha, už vědí, co s tou motorkou dělat třeba v nějaké situaci, když projíždějí zatáčku a musí začít brzdit, vědí, kam se vlastně mají dívat. Zkrátka dobře, oni poznají potenciál toho svého stroje a také tam ta pasáž na dopravní psychologii, čili oni poznají taky potenciál svůj, že my každý jsme trošku jiný a každý máme nějaké jiné, silnější nebo i ty slabší stránky, a je dobré, než si sedeme za ta řídítka, tak si to vlastně všechno nechat tou hlavou projít a všechno si to uvědomit. Kromě motocyklistů vyrážejí s hezčím počasím na silnice také cyklisté. Co byste poradil jim, aby zůstali v co největším bezpečí? No tak samozřejmě cyklisté a automobilisté, to jsou dva světy, zvláště teď, když je od nového roku ta povinnost zachovávat minimálně 1,5 metru odstup při předjíždění cyklisty. Čili tady je dobré doporučit řidičům, aby to skutečně dodržovali, nejenom že mohou zaplatit pokutu, pokud se prokáže, že tomu tak nebylo. Ale on ten odstup je skutečně důležitý, protože cyklista nejede v přímce, jako když vystřelíte z pistole, ale on se lehce vlní. Navíc on může narazit třeba na nějakou drobnou překážku, kterou automobilista absolutně nevnímá, protože pro něho je to naprostá malina. Ale ten cyklista to vidí jako nebezpečí, takže třeba náhle vybočí o 0,5 metru, o 0,75 metru. Čili v podstatě tohle je dobré připomínat automobilistům, počítejte s cyklisty, že opravdu ten odstup je nutný. Kromě cyklistů vyráží také turisté a hlavně chodci na silnice. Co byste doporučil jim? To je velmi, velmi vlastně řekněme chronické téma, bezpečnost chodců v silničním provozu. Ostatně v letošním roce ve srovnání s tím rokem předchozím za první kvartál zemřelo o 11 chodců více. Čili opravdu je to velmi varovné číslo. Čili jedna věc, řidiče by měli pamatovat, že chodců musí zajistit narušené přecházení po přechodu, nesmí je omezit a musí počítat i s tím, že takto se zachovají, i když vidí, že chodec se zjevně chystá ten přechod použít. A chodcům se doporučuje
doporučit následující. Nevrhat se bez hlavě pod kola automobilu a zvážit, podívat se na jednu, na druhou stranu a zvážit, jestli vůbec reálné s ohledem na vzdálenost a rychlost přijíždějícího vozidla, že ten řidič bude schopen to vozidlo bezpečně zastavit. Stále více roste také popularita elektrických koloběžek, ať už těch, co si lidé ve větších městech mohou půjčit přes aplikaci, anebo těch, které si pořídí sami třeba na cesty do práce nebo do školy. Jak by se měli chovat jejich provozovatelé? No, ti, co na těch koloběžkách jezdí, tak by se měli uvědomit, že jezdec na koloběžce je cyklista, čili platí pro ně stejná pravidla jako pro cyklisty, čili mimo jiné zákaz jízdy po chodníku, anebo také zákaz jízdy po přechodu pro chodce. Čili tohle by se měli cyklisté, respektive ti koloběžkáři, jakožto cyklisté, skutečně uvědomovat. Řada z nich jezdí, jsou na tom chodníku a navíc jezdí ještě skutečně velmi rychle, čili tam pak může velmi snadno dojít k nějakému vážnému zranění třeba chodců nebo i samotného koloběžkáře. Koloběžkáři by se měli uvědomit, že ačkoliv oni dobře vidí ta přijíždějící motorová vozidla, tak pro řidiče těch automobilů jsou naopak oni špatně viditelní. Oni se dívají na tu svou jízdní dráhu a to, co se děje na periferii, že tam koloběžkář někde přes něco přeskakuje, chystá se třeba skřížit dráhu automobilu, ten automobilista do poslední chvíli vůbec nemusí zaregistrovat. Čili ti koloběžkáři by se měli na tu situaci dívat i z pohledu řidičů motorových vozidel a prostě chovat se tak, aby nevytvářeli zbytečná nebezpečí. Měli by se lidi uvědomit, že ty koloběžky většinou ne úplně dobře brzdí, nemají nějaké kvalitní brzdy, třeba i ve srovnání s jízdními koly. A když se podíváme na ta malá kolečka a kolikrát ty koloběžky mají vlastně ty pneumatiky vlastně splné gumy, čili tam není ani ta duše, čili je to velmi tvrdé pérování. A takže se může stát, že nějaký menší kamínek nebo nějaké menší výmol v silnici může toho koloběžka rozhodit a pak už je tam otázkou náhody, jak to celé dopadne. Čili i tomuto je potřeba přizpůsobit tu taktiku, respektive strategii jízdy. A v neposlední řadě je také potřeba kontrolovat technický stav svých vozidel, ať už jsou jakákoliv. U aut je to konkrétně třeba také přezouvání pneu ze zimního na letní. Proč je důležité přezout na letní pneu a jak se negativně můžou chovat zimní gumy v létě? Jde o to, že jedna věc je, že jsou třeba takzvané celoroční pneumatiky, takže ty teďka ponecháme stranou. Já teda jenom říkám, že když je něco univerzálního, tak to nevyhoví ani v zimě, ani v létě. Je to takový kompromis, jo? Ale budiš. Pak máme samozřejmě čistokrevné zimní a čistokrevné letní. Já tady pravidelně přezouvám a má to svůj důvod. Když budu jezdit teď v počasí, které už začíná být teplé, navíc vozovky potom, když na ně svítí sluníčko, jsou opravdu velmi zahřáté, tak pokud budu jezdit na zimních gumách, tak si musím ovšem uvědomit, že zimní guma je taková jako pružnější, taková žvejkavější. A s tím ovšem souvisí, že roste brzdná dráha, ta pneumatika se víc přilepí k povrchu vozovky, roste spotřeba, třeba o 2, o 3 desetinky, a ono už to může být znát, když člověk toho víc nejezdí. A samozřejmě i to chování auta v zatáčce není tak stabilní a sebevědomé, jako když půjdu na kvalitních letních pneumatikách. Čili já doporučuji, skutečně přezouvejme, protože nestojí to za to, abych brzdil déle, abych měl v zatáčkách nějaké problémy se stabilitou vozidla a přinejmenším to stejně zaplatím ze své peněženky, protože narůstá spotřeba paliva, čili vyplatí se přezouvat. Já vám moc krát děkuji za dnešní rozhovor a věřím, že se v tomto pořadu nebo v jiném zase potkáme. Děkuji za rozhovor, bylo mi velmi velkou ctí a doufám, že některé z těch rad najdou uplatnění i na našich silnicích. Moc děkujeme a na vás, diváky, se budeme těšit zase za týden. Naschledanou. To je zase den. Také se k vám někdy nedostaly důležité informace? Nebo jste přeslechli obecní hlášení? Rychlé varování při nečekaných událostech přitom není jednoduché. Na tento problém ale existuje řešení. Munipolis. Díky Munipolis budete mít informace z vaší obce nebo města vždy po ruce a důležitá upozornění dostanete včas přímo do svého telefonu. Navíc si sami zvolíte, jaké informace vás zajímají. S Munipolis vás zkrátka nic nepřekvapí. A šmejdi, ti se vám příště raději vyhnou.
Díky aplikaci navíc můžete snadno komunikovat také vy. Například upozornit vedení města na závady ve vašem okolí. Navštivte munipolis.cz a zjistěte, jestli pomáhá už i u vás. Mníšek u Liberce se snaží své občany překvapovat stále něčím novým. Lepšího vzhledu obce by měl dosáhnout i další připravovaný projekt. Nacházíme se v centru obce Mníšek, kde jsme jako obec v letošním roce začali projekčně připravovat revitalizaci celého prostoru tady kolem řeky Jeřice. Měl by to být vlastně projekt, který nazýváme úprava veřejného prostranství obce Mníšek, protože ho připravujeme do integrovaného regionálního operačního programu, z kterého bychom na tento projekt chtěli žádat v letošním, respektive příštím roce o finanční prostředky. Mníšek chce nový prostor ozvláštnit mnoha prvky. Chtěli bychom tady vybudovat dvě tůně, umístit informační tabule o tom, co žije v Jeřici, jak tady probíhají povodně, jakou funkci mají tůně, které jsou vlastně v krajině. Takže je to velký rozsáhlý projekt, který řeší celé centrum obce. Navazuje nejenom tady ta lokalita kolem Jeřice, taky pod zdravotní středisko, kde vznikne dřevěná náplavka, dřevěné molo. Revitalizace je ale teprve na začátku. V nejbližší době bude obec aktivně jednat s povodím Labe. Projekt naváže na 2 roky starou obnovu parku. Mně se to hodně líbí, protože je to takový prostě nový místo, kde můžeme být všichni spolu a já se tady nejčastěji asi čtu, nebo tady prostě děláme různý kraviny s kamarádama. Mně se to tady hodně líbí, je to super a teďka, jak se tady postavil ten park, tak tady trávíme hodně času jako spolužáci, povídáme si, čteme si a tak a ráda tady si čtu nebo dělám blbiny. Nejčastěji asi si tady povídám tamhle s klukama a nebo tamhle jdeme za strom a tam si taky povídáme prostě a děláme blbosti. Obnova parku tehdy vyšla na téměř 500 000 korun. V souvislosti s revitalizací náplavky obec počítá i s náklady ve výši několika milionů. Hana Klaciková, televize RTM+.
Umíte poskytnout první pomoc? Dospělí si s ní častokrát neví rady. Jak jsou ale na tom děti? To jsme mohli vidět na soutěži mladých zdravotníků v Jablonci nad Nisou. Si vlastně základní školy prvního a druhého stupně vyzkouší, co se naučili ve svých kroužcích zdravotníků na školách. Děti soutěží v modelových situacích, jde opravdu o základy první pomoci při klasických úrazech, ať je to při Silvestru nebo když upadne někdo do bezvědomí, co mají dělat a když se pořežou, prostě základy. Disciplín tady máme celkově 5, 3 jsou zdravotní a 3 nezdravotní, nebo 2 nezdravotní, když začnu těma nezdravotníma, tak je to obvazová technika, nebo třeba transport je další stanoviště, no a ty 3, co jsou úrazové, tak je tam zranění od zábavní pyrotechniky, pád ze stolu po nějaký párty, a bezvědomí po alkoholu. Děti soutěžily v týmech. Na samotný zásah měli 7 minut. Náš tým dneska vyzkoušel nový modelový situace, který jsme ještě necvičili na kříži, jako příkladu, jak zajistit amputovaný prst, který s petardama. Jakoby. Jsme ze Smrovky a škola jsme z druhého stupně. V prvním stanovišti jsme si vyzkoušeli, že dva kluci dělali blbosti s petardama a jeden měl prst, mu padnul a ten druhý měl puchejře. Tady jsme vlastně museli zahrajeme jako 3 holky, které tancovali na stole a spadly jako všechny 3, tak jsme jim museli nějakým způsobem pomoct. Ta jedna vlastně měla vyvrknutý kotník a ta druhá něco s hlavou měla. Porota hodnotila správnost provedení záchrany poraněné osoby, jeho rychlost a také způsob, jakým tým komunikoval přes telefon se záchrannou službou. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Gestověry Čáslavské na olympiádě v Mexiku v roce 1968 tehdy obletělo celý svět. O první místo v disciplíně prostých se dělila se sovětskou gymnastkou Larisou Petrikovovou. Během medailového ceremoniálu, kdy hrála druhé vítězce sovětská hymna, odvrátila hlavu na znamení nesouhlasu s okupací sovětských vojsk v Československu. Tento tichý protest jí stál kariéru. Nejen toto gesto, ale i celý příběh Věry Čáslavské si můžete připomenout na nové výstavě v Malé výstavní síni v Liberci. Je to k jejím 80. nedožitým narozeninám a je to v rámci oslav 25. ročníku Sportfilm Liberec, což je mezinárodní festival sportovních filmů. Snažili jsme se, aby ta výstava v Malé liberecké výstavní síni připomněla nejenom Věru jako sportovkyni, světovou sportovkyni, ale aby hlavně připomněla Věru Čáslavskou jako vlastenku, Věru Čáslavskou jako silnou osobnost s velkou vůlí, s odpovědností a snad i s pomocí některých těch předmětů, které se nám podařilo získat, tak se to podaří. Kromě samozřejmě olympijské medaile zlaté máme 2 obrazy, které vlastnoručně namalovala. Další věc, která je velmi unikátní, je samurajský meč, který ještě nikdy nebyl vystaven. Jsem moc ráda, že v Liberci tady ta výstava se uskutečnila. Je tady přece jenom hodně její dřiny a práce, protože všechno se to musela vybojovat. Na slavnostní vernisáž se přišli podívat také hloučky lidí. Myslím si, že to je úžasná věc, jako, protože já tady v Liberci působím a jako velice si vážím Věry Čáslavské. Já jsem prostě nadšena toho tím, že se tady takhle bude pokračovat. Je to určitě důležitý prostě propagovat a vzpomínat na ty lidi, kteří něco dokázali pro naši republiku. Věra Čáslavská byla 7-násobnou olympijskou vítězkou, 4-násobnou mistryní světa a 11-násobnou mistryní Evropy. Do jejího profesního i osobního života můžete v rámci výstavy proniknout až do 26. června. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Thank you.
krásný dobrý den, vítejte u nového vydání Aktualit z Českolipské nemocnice. Dnes se budeme věnovat agresivitě. Věděli jste, že každým rokem stoupá? Více v následujících minutách. Zvyšující se agresivita ve společnosti. To je negativní trend dnešní doby, který se stále častěji objevuje i ve zdravotnictví. My vlastně si tady sledujeme v rámci nežádoucích událostí a nějakých indikátorů kvality. Jedno z témat je agresivita pacientů, příbuzných a tak podobně. A zjistili jsme, že bohužel tento negativní trend se nám zvyšuje. Bylo proto potřeba učinit patřičné kroky. Jsem v rámci svého úseku zřídila pracovní skupinu z řad zaměstnanců, zdravotníků, kteří se vlastně věnují agresivitě a jejímu zvyšujícímu se trendu a co vlastně s tím. Naše nemocnice agresivitu vnímá dlouhodobě. Jestli můžu datovat, tak je to především od roku 2015, jsme začali analyzovat intenzivně data. Jsme zjistili, že v naší nemocnici ročně je hospitalizováno zhruba 800 agresivních pacientů. Udělali jsme si dotazníkové celonemocniční šetření, kde nám agresivita verbálního typu vyšla jako velký téma. Téměř 60% našich zdravotníků i vlastně teda zaměstnanců se potkává s nějakým typem agrese vícekrát než jedenkrát za měsíc, což je teda velmi často. V drtivé většině případů se jedná o verbální agresivitu. I ta ale představuje velmi stresující momenty. Nejčastější agrese z těch verbálních jsou slovní útoky, jako je vyhrožování, napadení, přejedou sem, vyvraždějí nám rodinu, vyvraždějí nás tady všechny, vyházejí nás z oken a to samozřejmě nechá zdravotníkovi nějaký následek, důsledek. A na základě toho vlastně my jsme informováni a přicházíme těm našim kolegům psychicky je podpořit. Agresivita se objevuje jak u pacientů, tak i u doprovodu. Bývají to zejména příbuzní. Samozřejmě záleží na tom, v jakém rozpoložení každý ten člověk je. Množí se nám třeba dětští pacienti, protože začne období teďka festivalů, kde mladí vlastně přijíždějí do nemocnice pod vlivem návykových látek. Nebo to jsou starší pacienti, kteří leží na lůžkách následné péče, můžou to být jak pacienti bezdomova, tak pacienti s demencí a nebo s nějakou psychickou poruchou. Taková ta běžná agrese, abychom si představili, jak to vůbec vypadá v praxi. Všichni jsme spokojení, nespokojení a taková ta primární nespokojenost vypadá, že přijde člověk a začne nadávat sestřičce. Takže to je taková ta slovní agrese, která pokud začne eskalovat a zdravotník na ní vhodně nezareaguje nebo ten člověk se začne nevhodně chovat, tak může přejít až ve fyzickou agresi, kterou jsme také zaznamenali. Při obou typech agrese je tak potřeba personál co nejvíce ochránit. Proto nemocnice zřídila bezpečnostní tlačítka Panik, která po stisku ve vyhrocené situaci přivolají bezpečnostní službu. Poslední roky působí v nemocnici také speciálně vyškolený personál, takzvaní peer pracovníci. Jsme vycvičeni na podávání první psychické podpory zaměstnancům nemocnice v náročných, nadlimitních a mimořádných událostech. PIR vlastně spadá do týmu spisu, který pracuje pod hlavičkou ministerstva zdravotnictví. Řídíme se nějakým metodickým pokynem a doporučením a je to vlastně systém psychosociální intervenční služby. Vedle toho nemocnice spolupracuje i s policií. Městská policie nebo i státní policie vlastně velmi rychle přijede a pomáhá nám s tím, protože máme vlastně 90% zaměstnanců jsou ženy. A ono potom stačí, když ten pacient nebo prostě doprovod vezme židli v čekárně a zaútočí. Vzhledem k tomu, že nemocnici pokládáme za takzvané měkké cíle, věnujeme jejímu okolí zvýšenou pozornost, a to zejména obchůzkovou a hlídkovou službou. Spolupráce ale nespočívá pouze v již zmíněném, jde také o různá školení a semináře. V současné době jsme spolupracovali s městskou policií a to byly komunikační krizové scénáře, jak se chovat k agresorovi, jak si zmapovat prostředí a jak reagovat na neobvyklou situaci, jak vůbec předvídat, protože štěstí přeje připraveným. Nelze čekat, až někdo přijde, udeří vás, osloví nepříjemně. Takže jsme se naučili nejdřív komunikovat, nebo učíme se, protože to je neustále potřeba se učit. A pak přejdeme k dalším fázím, kdy budeme mapovat prostředí, budeme zjišťovat,
sledovat, kde se nám nachází nejvíce pacientů, kde je nějaké riziko a kde je potřeba pracovat dál s dalšími složkami, a to bude do budoucna státní policie. A právě do budoucna toho Českolipská nemocnice chystá ještě mnohem více. O tom ale zase někdy jindy. Tolik z aktualit z Českolipské nemocnice na téma agresivita. Už za měsíc se můžete těšit na nové téma. Tak na viděnou.
Zdravím všechny sportovní nadšence. My právě stojíme před libereckým plaveckým bazénem. Za malinkatou chvilinku půjdeme do útrop tohle úžasného, legendárního, pro mě srdečního místa. Dozvíme se spousta věcí, dozvíme se, jaký se plánují akce a že samozřejmě vevnitř nemusíte jenom plavat. Takže jdeme na to. Vedle mě Péťa Kořínek. Péťo, ahoj. Ahoj, Jakube. Hned vám řeknu proč. Ten důvod je úplně jasný. Protože jsme ve sportovním areálu Plavecký bazén Liberec a vedle mě právě stojí jednatel a zároveň i předseda sportovního plaveckého klubu Slavia Liberec. Řekl jsem to správně? No úplně perfektně. Bomba, bomba. Péťo, ještě jednou ahoj. Ahoj. Vyskrát děkujeme za přivítání tady takhle krásný. Sprchu jsem si dal, protože vím, že se to musí. Ano. Jo, nic jiného se dělat nedá. Prosím tě, můžeš nám rovnou vysvětlit funkce vlastně tvoje, co všechno musíš, co jsou tvoje povinnosti, i třeba v rámci jako jednatel pro bazén a pak jako předseda pro klub. Tak v rámci jednatele pro bazén jsme vlastně od začátku roku 22 se s kolegou Korseltem pustili do trošku nelehkého úkolu udržet bazén v provozu do doby plánované rekonstrukce. Což rozhodně není úplně jako jednoduchý. Která doufáme, že přijde brzy, není to úplně jednoduchý, ale klepu na dřevo, zatím se nám daří. Tak co máte v plánu, jak to prozrač, pojď ven s tím. Bazén je především pro veřejnost, přesně jako o děcka se staráme, plavat musí umět. Přesně, jako my, bazén... profíci se tady prostě jako uskromníme, že? Ano, vy profíci se uskromníte. S tím máme problém, jo. Ale myslím si, že zrovna letošek jsme přichystali úplně nový projekt pro veřejnost. Protože plavecký závody jako takový jsou uzavřený neregistrovaným sportovcům. Jako je to úplně něco jiného třeba než fotbal, že jo? Že když máš fotbalový turnaj, můžou se tam přihlásit i amatérský týmy, že jo? A tak. Ale v tom plavání jako musím říct, že neslyšel jsem hodněkrát, že by byl nějaký závodník jako pro všechny. Jako. Není. Ale bude. V Liberci bude. No tak to je bomba. A má název už? Má. Plavej jako závod. Wow. Tak myslíš, že tam bude místečko i pro mě? No pro tebe se místečko vždycky najde. Tak to je skvělý. Asi dostaneš startovní číslo 1. Wow. No tak jo. No a protože plavání není zdaleka všechno, co se v libereckém bazénu dá dělat, vyzkoušet jsem musel skoro všechno. Nesnážím tobogány, ale rejža řekl, že musím. Tak jsem šel. A rovnou na jeden z nejdelších tobogánů ve střední Evropě. Ano, je to ten stříbrnej, dámy a pánové. Tak mě to vyčerpalo. Musel jsem jít hodit chill do relaxační zóny a teďka jsem ve výřivce. Docela slušný. No, musím přiznat, že moc času tady teda netrávím, protože hodně plavu spíš, ale musím říct, že je to tady hodně příjemný. Takže doporučuji všem. Pro nás, pro lidi, co hodně navštěvujeme posilovny, tady mají jednu velkou, dokonce s výhledem do bazénu a velkou místností jenom na spinning. Já jsem ale zvolil spíše relaxační pobyt a dal jsem si knajpu v chodník. Nevím, jestli to je ta teplá nebo studená. Jaký jsem teďka? Teplý. Fakt jo? No tak to nechci teda vidět, jak ta studená je. Jo. Psali tam, neodnášejte kameny. Ale já neodolal suvenýrku. Prejde tam vozy z Bauhausu. No a samozřejmě v bazénu nemůže chybět privátní wellnessík. That's tasty. Kde můžeš pozvat třeba svoji holčinu nebo partu kamarádů, udělat si tam mejdánek. Samozřejmě v rámci mezí. Od toho je tady Air Club. Tady přede mnou je dětská sauna, sauna svět, jdem to prozkoumat a uvidíme, já myslím, že to bude nádherný. Jdem na to. No, běž na to, ty koumáku. Tady už máme sprchu, musíme se umýt, aby jsme byli čistounký, připraveni do sauny. Wow, tam se spotíme. No, ale ne úplně tolik, protože dětská sauna je přizpůsobená, dámy a pánové.
80 stupňů, hlavně kvůli dětem. No a samozřejmě je to pro děti do 15 let a jejich doprovodů. Pro jejich doprovod máme taky 3x týdně večer saunu pro páry. A tady už máme bazének. Tam nám bude zimenka, ano, ano. No a potom, co se vyrelaxujeme krásně takhle po sauně, je tady odpočívárna. Ano, a tady už se odpočívá. No je to tady nádherný. Posílám pusu. Jo, pokračujem. Teď si měl jít do páry, kámo. Zase tě lízátko zbláznilo. Vyndej ho z tý pusy a běž ukázat, že tam máme ještě páru. Bylo by to skvělý. Ano, ano. Tak tohle je pára. I na to se můžete těšit. Jak je známo všem fanouškům a divákům tohohle úžasného sportovního magazínu, já jsem vždycky ve své kůži, když mám prostě vedle sebe mistra svého oboru. A rozhodně mistrem svého oboru je Jakub Burza. Ahoj. Ahoj, čau. Tak nám prozrať, ty určitě jsi plavec. Máš nějaký úspěchy? Tak na se mezi moje nejlepší úspěchy patří 2. a 5. místo toho na mistrovství Evropy juniorů, kde se mi podařilo i překonat 2 český juniorský rekordy a 1 seniorský. Wow, takže jsem nekecal, víš, úplně jakože... Já si myslím, že to byla pravda. Ty vado, to je bomba. Každopádně, Kuby, jak dlouho plaveš? Tak závodně plavu asi už něco málo přes 10 let, od nějakých 8 let. Myslím si, že je to něco takového. A můžem prozradit i tvůj věk teda, kolik ti je? Je mi 19 let. 19 let. To znamená, že pokud se nemýlím, ty jsi teďka na nějakém tom rozhraní, kde už se láme chleba mezi juniorským plaváním a seniorským. Máš teďka nějaký cíle a vize do budoucna? Tak se mnou se právě ten chleba zlomil, protože už jsem přešel z juniorské kategorie do dospělí, takže teď už mě čeká jenom seniorský soutěže, přičemž tohle léto by to mělo být mistrovství Evropy. To ještě uvidíme, jestli splním limit, jelikož tenhle půl rok mám taky maturitu, takže... To mi nahrává na další otázku. Jak je pro tebe těžký a zároveň důležitý skloubit to učení s tím tréninkem? Já si myslím, že to není těžký, ale jelikož jsem extrémně línej, tak si to dělám těžký sám. Tak si myslím, že to nás mělo určitě hodně takovýchhle. Kuby. Já bych tě chtěl vyzvat, jelikož nevím, jestli jako si možná pamatuješ, že občas mě tady vídáš. Jsem tady docela často, myslím si, že nejsem jako rozhodně špatný plavec. A chtěl bych si s takovým rekordmanem prostě českým tady plácnout do vody a něco zkusit, třeba poměřit cíly. Šel bys do toho? Tak jdem na to. Later. Pohodě? Říkám. Tak tento díl z libereckého plaveckého bazénu máme za sebou. Já jsem si to strašně užil. Doufám, že vy si to užijete. Jsem trošku unavený, ale to hold k bazénu patří. Hold regenerace je regenerace. Každopádně děkuju vám za všechno, ale chtěl bych vás zároveň i na závěr pozvat, a to na challenge, která se koná právě tady přímo v bazénu, jmenuje se Plav jako o závod. Pokud tě zajímá více informací, najdi si to na webových stránkách libereckého bazénu anebo přímo tady, před samotným bazénem ve vitríně. Můžeš si samozřejmě registrovat a závod trvá od 1. až do 15. května, respektive ta challenge. Takže tam přijdeš, přihlásíš se, můžeš si zaplavat s kýmkoliv chceš, změří se ti čas. No a potom tam je velký finále a to už je jiný datum a to si zjistíš tak, že se na to podíváš. Měj se krásně, ahoj.
Tanwald se snaží postupně v každé z mateřských škol zlepšovat zázemí tak, aby se líbilo dětem i personálu. Další přišla na řadu mateřinka v Radniční ulici. My opět pokračujeme ve zvelebení těch našich prostor okolo škol a školek. Tady máme mateřskou školku a otvíráme tady další tři atrakce. Mám z toho velkou radost i z toho, že teďka po zápisech jsme zjistili, že prostě máme jak školy, tak školky skoro plné. Prostě děti se sem vrací a to nám ukazuje, že asi ty mladí lidé tady chtějí dál být a to je náš zájem a náš cíl. Je to úžasný, za všechno moc děkujeme, hlavně zřizovateli, který nám to jakoby vlastně pomohl všechno takhle zaplatit, zafinancovat. Máme tady už vlastně prvky asi 3 roky zpátky, co máme dráhu. Tak ta je prostě úžasná, děti jsou z toho nadšené a tím pádem jsme vlastně teďko vybudovali hřiště, udělali jsme tady vlastně dráhu lezeckou, co děti prostě jsou z toho nadšený. Tanwald se snažil ve spolupráci se zhotovitelem v této škole vybudovat hlavně zajímavé prvky. Teďka máme takovou novinku a to jsou takový bezpečnostní lavice, které tam máme, které zároveň tvoří jakoby mantinel u toho hřiště, takže tam se odráží na tolí balón a neběhá to dětskám úplně, ale zároveň to můžou paní učitelky využívat takovou jako drobnou malou učebnu, kdy si tam děcka posadí, vede se jich tam, dejme tomu, do 20 dětí a zároveň tím můžou promlouvat, děti jsou v klidu a zároveň používají interaktivní prvky, které jsou na tom hřišti. Děti z mateřinky se na nově zrekonstruované hřiště opravdu těšily. Nejvíce se oblíbily několik hracích prvků. Mně se líbí fotbal a kouzačka a hrozecká stěna. Už se těším, až se tady budu moct hrát. Moc se mi tady líbí fotbal a kouzačka. Nejvíc se mi tady líbí ta skluzavka a ty boule. Hodně se těším, až tady budu moc hrát. Práce na zvelebení hřišť ve městě pokračují i teď, a to například na ZŠ sportovní. Hana Klaciková, televize RTM+. Do studia se v dnešní době neváhají pustit ani seniori. Příkladem mohou být ti frýdlanští nebo hodkovičtí, kteří čerstvě absolvovali virtuální univerzitu třetího věku pořádanou Chrastavským spolkem Umíme si pomáhat. Máme slavnostní předávání pamětních listů pro absolventy univerzity třetího věku, který vlastně organizovalo město Frýdlant ve spolupráci s Chrastavskou organizací. Chtěl jsem poděkovat i panu řediteli Miroslavu Kudrnovi ze Střední školy hospodářské a lesnické, která nám poskytla své zázemí. Ta spolupráce začala před 3 lety. Naši studenti, kteří tady jsou dneska na té slavnostní promoci, mají za sebou odstudovaných 6 semestrů. Dneska jsme tady se studenty z Hodkovic nad Mohelkou, aby slavnostně zakončili své studium a já jsem za to neskutečně ráda. Ta doba byla opravdu velice těžká v tom smyslu, že teda přišel COVID a museli jsme se s tím nějakým způsobem popasovat. To znamená, nemohli jsme se v té bytostné podstatě scházet, takže podařila se i taková skvělá věc, že i lidé překonali své strachy a prostřednictvím počítače online jsme se setkávali na platformě Skypeu. Slavnostní promoce se odehrála v rytířském sálu hradu a zámku Frýdlant. Sešlo se tady několik desítek absolventů. Studenti si mohli vybrat z několika oborů. Měli jsme etiku, pak jsme měli historii, rozvířilo nám to mozek a vlastně jsme si udělali takovej přehled o všem, co může být, protože bychom se jinak k tomu nedostali. Dělala jsem si ten strom života, to jsme měli jednou a pak jsme měli ty dějiny, to bylo taky hezký, že se člověk to zopakoval trochu. Královský zvyky, pohřby, svatby, mezi různýma rodinama, jak to vypadalo, bylo to prýma a hrozně nás to bavilo. Mnohým absolventům se prý dokonce návrat do studentských let zalíbil natolik, že ve studiu vybraných oborů hodlají ještě pokračovat. Hana Klaciková, televize RTM+. Rozsáhlé stavební práce v Liberecké ulici Horská pokračují už několik měsíců. Zanedlouho bude místním obyvatelům sloužit nový vodojem. Napojí pitnou vodou celou severozápadní část města. Na tuto stavbu nezbytné technické infrastruktury město čekalo dobře 20 let. 20 let vnímáme to, že tady v této lokalitě buď byl nedostatek pitné vody, slabý tlak, anebo někteří lidé vodovod neměli vůbec. A nechceme usnout na Vavříněch, dokonce plánujeme i další etapy, kdy vlastně na tento
tímto robustním vodem se mohou napojovat výhledově i lidé v části Krásné Studánky, v části Kateřinek, v části Radčic. Já jsem s průběhem moc spokojená, protože smlouvu má společnost, která provádí do konce roku a avizují už teď, že bude možná hotovo už do října. Samozřejmě pokud se nevyskytnou nějaké mimořádné okolnosti, což nikdy nemůžeme nikdo z nás předvídat, ale doufám, že se to podaří. Stavební práce se teď blíží do finále. V současné době máme položeno v zemi řádově 4,8 km trubek z celkového počtu 5 km, čili nám chybí položit řádově 200 metrů, jsme na 95% prostavěnosti těch řadů vodovodních a zbývá nám dokončit tady vodojem, přičemž monolitický konstrukce betonový už jsou rovněž hotový. Kromě výstavby vodojemu se pokračuje i v celkové proměně této části Ruprechtic, kde soukromí investoři staví rodinné domy i viladomy. Hana Klaciková, televize RTM+. We'll be right back.